Upozornění. Následující pořad si dělá prdel z politiků, protože oni si dělají prdel z nás. Jak v mládí, tak i ve stáří může sledování pořadu vyvolat nepředvídatelné reakce. Konzultujte se svým urologem, proktologem nebo ornitologem. To nejdůležitější za minulý týden. Je tady připraven přehled dnešních zpráv. Vana jako hajzl. Sliby a chyby Blatného. A píchající Andrej. Vítejte Česko. Začínají pravdivé zprávy. První pravdivé zprávy v této zemi. Jsme rádi, že na internetu jste si našli právě nás. Dobrý večer. Známý finský avantgardní designér Kaubo Perkele na sociálních sítích představil světu svůj nejnovější výtvor – koupelnovou vanu ve tvaru klozetu. Jak je vidět v přiloženém videu, vana je více účelová a vyloženě svádí k dovádění. V souvislosti se současnou situací bychom vám jako vůbec první chtěli sdělit doposud utajovanou zprávu. Toto moderní hygienické zařízení blesku rychle okopírovali v lidové Číně. Ve výhradním zastoupení výrobce ho k nám bude dovážet řetězec Mountfield s akčním reklamním sloganem Až tě život omrzí a stane se ti peklem, skoč po hlavě do hajzlu a přikryj se deklem. První předobjednávky podle našich nejmenovaných a ověřených zdrojů na centrálu firmy přišly z Hradu i Strakovy akademie. Známá švédská ekologická aktivistka Greta Thunberg nedávno oslavila krásných 18 let a v rozhovoru pro list Der Sputnik mladá aktivistka uvedla i to, že si přestala kupovat nové oblečení a už nikdy si žádné nové nekoupí. Oblečení prý kupuje jen z druhé ruky. Našim zpravodajcům se jako jediným na světě podařilo s plnoletou Gretou navázat kontakt. Dělo se tak ekologicky potrubní poštou. Greta nám důvěrně sdělila, že nové džíny, tenisky, tričko ani gaťky si už nikdy nekoupí, aby zachránila planetu. A protože je zároveň i velkou čtenářkou knih Karla Máje, v den svých 18 mimo jiné založila nákupní řetězec s použitým oblečením s názvem Old Second Hand. Dále nám také sdělila, že s hrůzou pozoruje narůstající hromady plastů, pocházející z loňského korona roku a zejména hygienicky balených potravin. Doslova uvedla, že se z toho posere. V zápětí pak dala souhlas, aby její jméno stálo na krabičce silného léku proti zácpě. Výtěžek z prodeje bude samozřejmě věnován na boj proti větrným mlýnům. Ministr Blatný prohlásil, že na očkování jsme připraveni, ale na zdravé se dostane až v létě. Bohužel, které léto myslel, jsme se už nedozvěděli. Takže si to pojďme shrnout. Máme vakcínu, jakou svět neviděl. Vlastně svět ji viděl, ale my ne. Vlastně někteří ji viděli. Vlastně dneska už je to mnohým víceméně houby Blatný. Vlastně je jim to Blatný jako mrtvému zimník. Vlastně nejlepší zimník pro mrtvého je krematorium. Vlastně krematorium nestíhá. Vlastně tuto akci sponzoruje klub Přátel Žehu a na občerstvení po kremaci podává buď rakvičku nebo věneček. A pojďme na poslední zprávu z domova. Na závěr fotografie roku 2020. Jak uvedl náš nejserióznější zpravodajský server Parlamentní listy, fotografií minulého roku se stala fotografie s názvem Píchající Andrej. Podařilo se nám zjistit, že premiér svým očkováním dokonce porušil slib a to, že nejprve bude vakcína aplikována potřebným. Nejmenovaný poslanec parlamentu s iniciály TO pak v kuloárech mimo záznam uvedl, že zpočátku také o očkování uvažoval. Od svého záměru však upustil právě v souvislosti s televizním přenosem s očkováním Andreje. Poslanec doslova uvedl, do toho nejdu, když jsem viděl, že se ta vakcína píchá přímo do kokota. Více kokotů se nám už do dnešních zpráv bohužel nevyšlo. Pokud byste ale chtěli vidět nějakého dalšího kokota i příští týden, můžete nás podpořit. Číslo našeho účtu je 180 01 180 01/55 00. Budeme rádi za vaši podporu a jakýkoliv finanční dar. Děkujeme. Držte se Česko.
Mladá aktivistka uvedla i to, že si Greta nám důvěrně sdělila, že nové džíny se dostane až v létě. Bohužel, když moderátor odprne sám sebe, dobře, ještě. A pojďme na poslední zprávu, Fotografie s názvem Píchající anděl, Vlastně krematorium nestíhá. Vlastně tuto akci sponzoruje klub přátel. Nemám dech.